Točím. Připrav se. Pozor. Box, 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 boxuj pořádně, pořádně, pořádně boxuj, pořádně, pořádně, tak, box, boxuj, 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 tak, dej mu, boxuj, box, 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 nohonem, útok, útok, a pravý a kalíček tež se bude boxovat, box, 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 tak, boxy, boxy, tak, box, boxuj, boxuj, kalíček je tak, knock out, tak, Kimi vyhrála, hotovo, Kimi vyhrál, dobrý, dost, tak, připrav se, pozor, box. Tak. A ty Víček se bude boxovat, boxy. A to, ty už nemůžeš, tak to je, boxuj, dost, boxuj, box, no, boxuj, pořádně, no, box, a hotovo, Víček, prohrál zase. Kdo je vítěz? Kimi, vítěz. Hotovo, dost. Kimi, připrav se. Ne, ještě. Připrav se, pozor. Hej, tak. Tak, a odnesi ho do budy, honem. Běž schovat Víčka do budy. Ne? Hotovo? Už nemůžeš, že? Hotovo.